No jo. Ještě mi ale zbylo starodávní zrcátko. A pak takový divný svícen, na kterým je napsáno Izrael. A pod tím takový klikyháky. To jsem dostala od tety Marty Krausový a prej to něco velice no ovl a extra. A prej to mám nechat na až budu velká. Jenomže do amerických věcí mi to neštimovalo. A do upomínek na Prahu už vůbec ne. Tak nakonec jsem založila úplně novou krabici. A na ní jsem napsala ÚJV úplně jiné věci. A jsem teda fakt hodně spokojená.